Dámy a pánové, dnešním tématem máme zase líbání. Člověk by řekl takový jednoduchý pohyb, udělat jenom a máte pusu. Nicméně, kolik otázek kolem toho vzniká? No, možná jste teďka v situaci, kdy jste ještě nezažili svůj první polibek nebo svoji první pusu a říkáte si, jestli je všechno v pořádku, že jste doteď svoji první pusu neměli, jakým způsobem se vyvarovat všem trapasům, co všechno sebou tenhle první polibek nese, je snad možný, že při prvním polibku můžete otěhotnět, tohle a mnohem více v dnešním videu. Dámy a pánové, pokud jste ještě nezažili svoji první pusu nebo svůj první polibek, tak tohle video je přesně pro vás, protože dneska si probereme pár faktů okolo polibku, ale už žádné zdržování, jdeme na to. Za prvé, zapomeňte na to, že první polibek je něco neskutečně dokonalého a na to, že na něj nikdy nezapomenete. Ve většině případech se naopak snažíte povětšinou na tenhle první polibek zapomenout. Samozřejmě nevynechávám tu možnost, že ten první polibek bude pro vás ten nejlepší a že proběhne s tím vaším vysněným. Nicméně, myslím si, že většina z nás nebude chtít, aby ten první polibek byl ten nejlepší, protože takovým způsobem nebudeme mít kam vlastně dál zvyšovat laťku. A my chceme pokaždé, aby to bylo lepší a lepší, proto zaprvé zapomeňte na nějaký dokonalý první polibek. Za druhé, položte si otázku, proč jste se doteď s nikým nelíbali. Většina z nás měla nebo má kolem sebe kamarády nebo kamarádky, který už mají za sebou svůj první vztah, který mají spoustu partnerů, který je chce, kteří vlastně svůj první polibek zažili ještě do toho momentu, než vůbec slovo polibek vzniklo. Za prvé, jak bych to jenom řekl, tyhle kamarádky můžou dost fantazírovat. A to, že jste vy osobně doteď neměli polibek, neznamená, že je s vámi něco špatně. Naopak, jenom to znamená, že vy nechcete svůj polibek rozdávat napravo a nalevo a že zkrátka čekáte na toho pravého, komu svůj polibek věnujete. Je to jenom o tom, že si ceníte sami sebe a toho, co vy máte a toho, co vy nabízíte, proto nic špatného v tomhle není. Za třetí, zapomeňte na to, že váš první polibek bude přesně s tím člověkem, kterýho si vyberete. Povětšinou tyhle ty věci probíhají tak nějak samovolně a vy je nějak neovlivníte. Proto raději se v těchto těch věcech uvolněte, prožívejte si je v ten daný moment, kdy nastanou. První polibek obvykle nastává v situaci, ve které to vůbec nečekáte a přichází v momentě, kdy to vůbec nečekáte. A ještě k tomu s člověkem, od kterého byste to vůbec nečekali, že zrovna s tím byste si mohli dát svoji první pusu. Hlavní a ta nejdůležitější rada, kterou vám v tomhle směru můžu dát, dávejte si pozor, ať při prvním polibku rozhodně neotěhotníte. Za čtvrté, připravte se na to, že to bude dost divný. Ano, povětšinou si budete po prvním polibku říkat, jestli jste udělali všechno správně, jestli jste svůj jazyk používali správně, jestli jste svoje rty našpulili správným způsobem, nebo jestli jste náhodou nepouštili víc slin, než jste měli. Zkrátka a jednoduše vám to řeknu takovým způsobem, že věřte mi, nejste jediný, kdo tohle řeší, protože všichni, když prožívají svůj první polibek, se po něm cítí obvykle divně. Málo kdo, možná dokonce bych řekl nikdo, neprožívá svůj první polibek nebo svoje cokoliv poprvé, myslím, že rozumíme, o čem teďka mluvíme, neprožívá takovým způsobem, že si říká, jo, tak tohle bylo úplně perfektní, cítím se potom jako ten největší mačo. Ne, povětšinou si budete říkat, že to bylo sakra divný a možná se tomu dokonce pár měsíců budete úplně vyhýbat. Za páté, pokud jste se ještě doteď nelíbali, je dobrý tomuhle polibku jít trošku naproti. Pokud sedíte teďka zrovna ve svém pokoji, v okně a čekáte, že k vám přijede ať už princ, nebo obyčejný kluk, ať už autobusem, nebo na koni, a přinese vám váš první polibek, dovolte mi, abych vám řekl, že takhle to úplně nefunguje. Pokud chcete zažít svůj první polibek, musíte se seznamovat, musíte komunikovat s kluky nebo s holkama, musíte zkrátka jít mezi lidi, musíte se seznamovat, být více v
tomto prostředí, kde se vám naskytují ty možnosti právě k polibku. Jen tak při sezení doma se to nestane. Za šesté, pamatujte si, že v ničem nejste zvláštní, nebo jakým způsobem bych to řekl jinak, v ničem nejste divnej, nebo v ničem nejste jediný. Všichni procházejí tím samým, čím procházíte vy, a tím samým právě si prožívají úplně to samé, co vy. Proto, jestli jste nervózní před prvním polibkem, věřte mi, že 99,9% lidí jsou opravdu taky nervózní před prvním polibkem. Pokud slyšíte od svého okolí, jak všechno zvládají hned na poprví, jak všechno hned na poprví je u nich dokonalé, a o tom, jak oni jsou ve všech věcech v tomhle tom nejlepší, možná byste se měli zamyslet, jestli malinko nepřehánějí. Taková rada na závěr je, že zkrátka, ať už budeme mluvit o polibku, nebo ať už budeme mluvit o kterýkoliv věci v tomhle životě, je to o tom spíše se v těchto věcech uvolňovat, spíše jim nechávat volný průběh, nepromýšlet si každý svůj životní krok, protože povětšinou stejně ten plán v těchto těch věcech nikdy nebude fungovat, protože, jak jsem říkal na začátku, tyhle věci tak nějak jako probíhají sami od sebe. Dámy a pánové, doufám, že vám těchto 6 tipů, 6 bodů pomůže k tomu, abyste se zbavili strachu z prvního polibku, k tomu, abyste se vyhýbali prvním polibkům. Dámy a pánové, tohle je pro dnešek ode mě všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte postavit like, podpořit mě odběrem a kliknutím na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. Jako vždycky doufám, že máte krásný a pozitivní den. Doufám, že se vám v dnešním dnu objevila ta situace, ten moment, který vám vykouzlil, úsměv na tváři, a ještě víc doufám v to, že ten úsměv na tváři máte 24 hodin denně. Dokonce i když spíte. No a to je ode mě pro dnešek už opravdu všechno. Už váš čas nebudu více zdržovat. Děkuji vám ještě jednou za shlédnutí videa. Zatím ahoj.